způsob života. Je to jenom tvoje věc, jaká to bude pohoda. Jenom na tobě, jak budeš žít. Jenom na tobě, jak se budeš mít. Každý je svýho života tvůrce, tak proč zvolit už tvůrce? Proč si berete životy tak brzy? Proč nejdete do kostela vyspovídat si knězi? Nemusíš být věřící, ale i kněz ti může pomoci. Vnímej změny svých přátel, nebudeš divnej ani blázen. Musíš sledovat, co se kolem tebe děje, nepřátelé vždy pošli do prdele. Nemusíš je mlátit, vysměj se jim do očí, to je bude trápit. Budou jenom nadávat, tak jim podej ruku jako největší kamarád. Když o to nestojí, netahej hned pistoli. Proč? Vždy to není třeba, co kdyby to takhle dělal každý a to vešel by tvůj děda. Není to jenom o pomluvě, je to jenom o domluvě. Není to jenom o násilí, když jsme všichni v sobě měli. Můžeme se toho zbavit a všichni se společně bavit, proč se zavírají nevinní lidi, proč tady pobíhají největší smrdi. Proč existuje násilí a týrání, proč každý emigrant se vyhání, snad to není kvůli vyznání. Každý má styl svýho života, proč se někdo narodí normálně a někdo jak psychopat. Někde je teplo, někde zima, někde pohoda, někde bída. Posílat peníze na charitu, to je dobré, alespoň pomůžeš těm, co nežijí dobře. Takže může pomáhat každý, chce to jenom dobrotu, abyste v sobě našli. Tak proč se házet mašli, kdybyste si s někým zašli? Třeba ti poradí, k lepšímu životu tě donutí. Vždyť může žít podle sebe, tak proč potrhávat nohy s těm, co jsou vedle tebe? Každý má nebo měl svoji rodinu, někomu umřela, někdo ji bohužel odmítl. Nesmí zklamat lidi, který v tobě něco vidí. Nebo se ti začnou ztrácet, pak už bude těžký se k ním zase vracet. Snaž se o to něco dokázat, svoje názory prokázat, nesmí se toho bát, stačí se jenom odhodlat. Nikdy nesmíš někomu lhát, lež je to zlosti, kterému by se směl vyhýbat. Kéž by jsme vyšli z této doby, kéž by nebyly žádný drogy, kéž by šlo vše bez petu. Nevím, co bych dělal bez drogu. Proč se polovina lidí střílí do žíly? Nebylo by lepší, kdybyste se všichni opili? Proč nechcete v lidu žít? Proč se snažíte někomu rodinu vyvraždit? Proč ubližujete lidem na ulici? Proberte se, vždyť mi máte na stránu kvalitní. Máte strach přiznat chybu, ale potom si to budete dávat jako vinu. Všechno budeš mít v sobě, ale klid si nejdeš až v robe. Každý má nějaký city, někdo je dá na jeho, někdo je má v piči. Proč závidit těm, co něco dokázali? Vaše chyby, že jste to už v polovině vzdali. Jestli se ti tenhle text nelíbí, tak sklapni. Pokud ti nevadí, tak ale mozek zapni. Člověk se bojí zklamání, proč rodiče z domova děti vyhání. Otázek je bohužel spousta. Někdo se přežere, někdo si dá jen dvě sousta. Někdo nemá na jídlo, tebe zajímá, jestli máš na pivo. Proč by se měl člověk za něco stydět? Buď rád, že můžeš alespoň vidět. Některý takový dar neměli. Bohužel, jsou lidi, kterých ani nezměl. Lidi, měl byste se probrat a k lepšímu životu se dobrat.